Dnes k nám na prodejnu Sportfotbal zavítal mládežnický reprezentant a talentovaný obránce Matěj Chaluš, který v minulé sezóně patřil k oporám Příbrami, aby s námi zhodnotil kopačky Puma One, s nimiž zářil na mistrovství Evropy do 19 let, kde se česká reprezentace umístila na 3. místě. Matěj, máš za sebou Euro 19 letých, nastupoval si v kopačkách Puma One, které máme exkluzivně v prodejně na Sportfotbalu. Jak se ti v nich hrálo? Tak hrálo se mi s nima moc dobře, jelikož mi perfektně seděli díky Evonit ponožce, která vlastně mi zpevňovala ten kotník, díky měkonký kůži, s kterou má člověk jako lepší kontakt s tím míčem a i s tou podrážkou a těma špuntama, že mi to neklouzalo, měl jsem dobrou stabilitu, takže si myslím, že docela dobře. Uh-huh. Celou minulou sezonu si nastupoval s kopačkami Puma, předtím si měl Puma Evo Speed, je to tak? Uh-huh. Ano, je to tak. Ten rozdíl jako je mezi těma kopačkama velký, si myslím, hlavně v těchhle z těch mi daleko líp drží noha, že se ta kopačka jako přizpůsobí víc té noze, že tam to byla uší kopačka a tohle to taková, mám tam víc místa v ní, takže mi to víc vyhovuje. Uh-huh. Minulou sezonu si nastupoval za Příbram, hrál si pravidelně, ale spadli jste do druhé nejvyšší soutěže, ale jak nakonec ty hodnotíš tu sezonu? Byla to asi první sezona, kdy jsi hrál nějak stabilně první ligu? Tak začal jsem už tu předminulou, na jaře jsem odehrával, ale teďka jsem už jako byl tím členem, jakože jsem byl fakt v základní sestavě. A z týmového hlediska to musím brát špatně, že jsme sestoupili, ale jsem Příbrami vděčný, že jsem tam mohl hrát a určitě jako mě to posunulo fotbalově, plno zkušeností jsem tam získal. Poslední dotaz, už se tady stihl rozhlédnout po tady této prodejně? Podíval ses do všech pater? Tak už jsem tady byl několikrát, mám tuhle prodejnu hodně rád, takže to tady znám jako své boty.